Milovníci a milovnice adventur, vítejte u dalšího dílu mojí Let's Play série na hru Memento Mori. Pokud mě ještě neznáte, jsem Jekyllhaven a patří mi tenhle Let's Play kanál. V minulém díle jsme hráli za Maxe, který si střihnul hned několik rolí. Sprayera, právníka a vyšetřovatele, protože zjišťoval, co se přesně stalo v Ermitáži a že za to může hlavně hlídač, který ho někdo vydíral. No a dál budeme pokračovat. Takže jde se na to. Tak jo, jsme pořád v Petrohradě s Andrejem někde na ulici a máme jít do nějaký soukromý knihovny nebo kam. Čeká zřejmě na autobus. Soudě podle nevkusné tašky s nápisem Ráj nákupů a celkem slušného oblečení asi nepatří k té mase nejchudších obyvatel Petrohradu. To asi zřejmě ne. Tak, kudy dál? Ne, odejít nechceme, přes hlukou jsme sotva přišli. Co ta telefonní budka? Z tohohle si asi hned tak někdo nezavolá. Mám přeci mobil. To je fakt. Tak jo, co pak je? Reklama na nějaký ruský časopis pro mladé. Popové hvězdičky, kapely, poustry. Stejné jako kdekoliv jinde ve světě. Co pak je tohleto? Inzeráty? Jsou tu nalepené nějaké inzeráty a vzkazy. Některé z těch inzerátů jsou celkem vtipné, ale nevidím tu nic, co by mě zaujalo. Dobře, ale z nějakého důvodu ta vyvěska aktivní je. To možná bude platný později. Tak jo. A tady se jde do knihovny. Je zavřeno! Běžte pryč, tady není veřejná knihovna! Maxi, jsi si jistý, že jsme tady správně? Určitě se to vysvětlí. Mám od Lary právě tuto adresu. Vůbec se mi to tady nelíbí. Věř mi, měli bychom odejít. Co pak to necítíš? Tohle není knihovna, ale mauzoleum. Přestaň mě strašit, prosím tě. Začínáš mluvit jako Lařina tetička. A to si ještě nebyl v opravdu staré knihovně. Halo, slyšíte mě? Jděte prosím laskavě pryč! Zavoláme milici! Promiňte, pane, hned jsem u vás. Omlouvám se, že vás rušíme. Jak myslíš? Kdybys mě hledal, zašiju se vedle do haly. Je tam méně kouře a více světla. Jak tady může vůbec někdo pracovat? Myslím, že jsi zatím viděl moc málo knihovníků, André. Zajímavý, že André vůbec nehybal pusou, když mluvil. A možná chyba animace, tak uvidíme. Tak ven z knihovny se mi nechce. Ne, co to jsme přišli? No, pokecáme s tím chlapem. Příliš zdravě. Tyhle typy znám. Jejich svět je tady v knihovně a slunce vidí málo kdy. Nechtěl bych takhle dopadnout. Tak si s ním promluvíme. Předpokládám, že víte, že tohle není veřejná knihovna. Dobrý den. Jsem Max Diran a tam někde vzadu obdivuje vaše sbírky můj bratr. Doporučila mi vás Larisa Světlovová. Chytré děvče, Lara. Dotáhne to daleko. Každopádně, pokud vás posílá ona, pak jste vítáni. Co pro vás mohu udělat? Moje žádost bude asi znít trochu zvláštně. V tom případě jste zřejmě na správném místě. Tohle je trochu zvláštní knihovna. Mám tu nakreslené dva znaky a potřebuji zjistit, jaký člověk je může nosit vytetované na krku a proč. To je v skutku zajímavá žádost. Ukažte mi je. Tady jsou. Na těch znacích toho popravdě zase až tak moc zvláštního není. Je to Mem a Vav, dva aramejské, či chcete-li protohebrejské znaky. Takže to je hebrejská abeceda? No, to jste, drahý příteli, neřekl zcela přesně. Byť byste v dnes používané hebrejštině nalezl odpovídající znaky, tento zápis byste našel na dokumentech psaných před mnoha stovkami let. Má to nějaký význam?
Takhle z hlavy nevím. Mem vav je základem nebo součástí velkého množství slov. A jestli tvrdíte, že si to někdo nechal vytetovat na krk, no, budu si muset najít nějaké materiály. Vlastně mě napadá, kde bych mohl začít. Ale budu potřebovat vaši pomoc. Jistě. Co bych měl udělat? Vzpomínám si, že minulý týden mi sem přišla taková tenká kniha. Myslím, že zrovna v ní by mohlo být něco zajímavého. Ale jak se jen jmenovala? Sice přišla mezi posledními, doufám si říct, minulý týden, ale stejně už si její název nepamatuji. Ta moje hlava. Ještě jsem se divil, že jméno knihy obsahovalo severské znaky, což je dosti zavádějící. No ale jak s tím můžu pomoci já? Ty nově zařazené knihy jsou až v horním regále ve vedlejší místnosti. Potřebuji, abyste ji našel a přinesl mi ji. Nemůžu lézt tak vysoko po žebříku. To víte, závrať. Jistě, pokusím se ji najít. No dobrá, takže pan starý knihovník nám chce pomoct a my mu musíme pomoct taky. Tak jdeme hledat do studovny. No to se podívejme, ať se propadnu, jestli bych tady čekal takové kousky. Co myslíš? Jsi snad slepý? Vidíš třeba ty dva modré svazky? Počkej, to je Kipling. Přelom minulého století, drahá věc. No to nepochybně, řekl bych tak 5, možná 6 000 dolarů. Úžasné věci, ještě se tu porozhlédnu. Teď ne. No, zjistil jsi něco? Možná máme štěstí. Správce téhle sbírky by nám snad mohl pomoci. Nejdřív mu ale musím přinést jednu knihu. Když nejsasní lek, zasníš se, leč vzbudíš, když k činu vedeš mysl úmysl... Jo, tak André si čte, tak se po té knize musíme podívat sami. Tohle je André, i když je občas přehnaně zodpovědný, mám ho rád. Hele, zabrali jsme loď, vypáčili dveře od koupelny pro cestující, vymetli odtud slupky pomerančové kůry a zvany ohárky doutníků. Ten musel být u tebe doma, Maxi. Štipný, André. Tak jo, takže, co tu máme? Co ty na to? Každá správná knihovna musí mít pořádný žebřík. A ideálně ještě takový systém ukládání, aby se tam nahoru muselo co nejméně. Tak tam zkusíme vylíst. Se tady rozhlídneme. Tak. Tahle kniha neodpovídá tomu, co říkal knihovník. To nebude ona. Tohle jsou opravdu skvostné rytiny, ale bohužel hledám něco jiného. Tak tohle ne. Tuto knihu si raději prohlédnu podrobněji. Tenká kniha, tak uvidíme. Tohle zcela jistě není to, co chce přinést. Myslím, že bych se měl soustředit spíše na tenčí knihy. Tahle kniha neodpovídá tomu, co říkal knihovník. To nebude ona. Tahle kniha Dobře. Tohle zcela jistě ne... Zkusíme ty tenčí knihy. Pobrat co nejvíc knih najednou není příliš dobrý nápad. Stačí mít jednu, když to bude ta správná. Jo, když. Myslím, že bych se měl... To jsou moc tlustý. A koukneme do inventáře. Snad je to tahle kniha. Stuart Balfour Fork, ne, to se nedá přečíst. Tak se podívám rovnou dovnitř. Ale, to pak to je. Přečteme název. Stuart. The Unseen Universe or Physical Speculations on a Future State. Inventární číslo C4423-159. Belfour. Dobře, tak tu knihu asi zavřem.
zkusíme další polici. Levá část knihovny. Některé kousky jsou opravdu zajímavé. Některé jsou spíš historický brak. Pobrat co nejvíc. Tady jsme už asi byli. Kdyby jsme ten žebřík posunuli. Střední část knihovny. To řazení je nějaké zvláštní. Žebřík je zajištěný. Sice je teď bezpečné na něj vylézt, ale zároveň s ním nepohnu. Tady, hele, co je. Pojistka žebříku je zajištěná. Teď lze na něj lézt bez rizika. Tak ho odjistíme. Tak posuneme ho sem. Jo, to je ten jezdící žebřík. Tak radši ho zajistíme. Sir Monier Williams, Histoire Orientale, inventární číslo C4423, pomlčka 157. Teď bych měl ještě ověřit, že mám tu správnou knihu. Jak to takhle zjistíme? Tahle kniha Teď bych měl ještě... Možná by bylo nejlepší nejdříve zkontrolovat... No jo, ale jak to? Snad je to tahle kniha. Balfour Stewart, The Unseen Universe or Physical Speculations on a Future State, inventární číslo C4423, pomlčka 159. Balfour? Že by to nebyla ona? Myslím, že... Teď bych měl ještě ověřit, že mám tu správnou knihu. Možná by bylo nejlepší... Teď bych měl ještě... Sakra. Sir Monier Williams. Kdyby to nebylo ono? No nic, taky vrátíme na zpátek. Jo, tak on ji zajistil už sám. Dobře. No, podle toho popisu, co jsem dostal, by to tahle mohla klidně být. Taky sever. Byla tahle? Možná? Tak se mrknem. Snad je to tahle kniha. Vlastní znaky. Dělný název. Počkat. Nevím, to nepřečtu. Heim Harwitz. The Etymology and Syntax in Continuation of the Elements of the Hebrew Language. Práce zabývající se stavbou a etymologií hebrejštiny. Inventární číslo C4423, pomlčka 162. Kdyby tohle zrovna... Severský znaky to asi úplně neobsahuje. Zkusíme nějakou jinou. Kterou jsme tady měli. Ale tenká kniha. Tohle by snad mohla být ta, kterou hledám. No to ještě uvidíme. Kterou si raději prohlédnu podrobněji. Snad je to tahle kniha. No, to vypadá zajímavě. Bertolt Purstinger, Onus et Clesiae, inventární číslo C4423170. Jo, tak to je dobrá chyba překladu. Kdyby to fakt byla ona? Vidíme. Ještě bych prohrál ty ostatní.
Teď bych měl ještě ověřit, že mám tu správnou knihu. Snad je to tahle kniha. Ne. Sakra, tu knihu musíme vrátit tak znova. Nikde bylo. Teda. Tady, v rojí polici. No ještě, posuň to, dělej. Tak šup s knihou zpátky. A tentokrát zkusíme prostřední polici a prohledáme to pořádně. Tak jedna tenká kniha. Sir Monier Williams. Histoir Orient. To se nebude úplně ono, ale mrknem se. Že by to byla tahle? Možná? Snad je to tahle kniha. Jsou to nějaký zvláštní znaky. Sir Monier Williams. Histoir Orientale. Inventární číslo C4423, pomlčka 157. Sir Mu... Tahle by určitě stála. Že by to byla tahle? Možná... Snad je to tahle kniha. John Christopher Stewart, Societas Scania. John Christopher Stewart, Societas Scania, inventární číslo je C4423211. Že by tahle přece jenom... No. Tohle už jsme prohlíželi. Já bych ji zatím vrátil a zkusíme prohledat ještě ty ostatní knihy. Ještě jsme prohledali pořádně pravou polici. Tak jedna tenká kniha. Tuto knihu si raději prohlédnu podrobněji. Snad je to tahle kniha. Robert Patterson. Robert Patterson. Fables of Infidelity and Facts of Fate. Inventární číslo C4423, pomlčka 168. Radši vrátíme. Další tenká kniha. Tahle by určitě stála za... Tuto knihu si radí... Snad je to tahle kniha. To už říkal Max u několikátý knihy. William Richard, Etraviet Bedit, DWFR.
Inventární číslo C4423-209. Ty jo. Tak která z těch knih to může být? No, zkusíme prohledat ještě prostřední. Kdyby jsem pokecal ještě s Andrejem. Symboly vrtají mi v hlavě. Kdo si nechá něco podobného vytetovat na krk? Kdo se vkrade do muzea v takovém oblečení? Možná jsou to opravdu šílenci. To si myslíš, že jsou to nějací pomatenci? Kvůli tetování? Kvůli tomu oblečení? No jistě, že nejsou normální, ty si to nemyslíš, kolik takových jsi v životě viděl. Samozřejmě, že tohle všechno je hodně podivné, o tom se s tebou nikdo nepře, ale ať už je zatím kdokoliv, určitě bys ho neměl podceňovat. Díky za radu, až se budu chtít zase dozvědět něco opravdu přínosného a konkrétního, půjdu zas za tebou. Sarkazmem ještě nikdo nic nevyřešil, bratříčku. No jo. Ale tyhle ty chyby v tom dubbingu mě teda vážně... No. Je asi jasný, co. V tom prostředí byla, myslím, nějaká zajímavá... Nemůžu brát dokola ty samé... Zemlkni. Snad je to tahle kniha. Jo, to už si říkal. Kdyby tam bylo aspoň prozkoumat tu obálku. John Christop Herstevard, Societas Scania, inventární číslo je C4423211. Já bych zkusil možná tohle. Víme, jestli to bude ono. Tak moment. Dá se odejít. Jo, tady se musíme podívat vlastně, tady mi něco uniklo. Tahat sebou katalog mi přijde, řekněme, nepraktické. Sakra, já jsem se na to nepodíval pořádně, do háje. Pak to tu máme? Stěžejní historická práce významného orientalisty. Inventární číslo C4423-157. Jo, to jsme už tam viděli, toho Monie Williamse. Co dál? Odvážný pokus z 19. století o vytvoření mostů mezi vědou a vírou. Inventární číslo C4423-159. Haim Harwitz. The Etymology and Syntax in Continuation of the Elements of the Hebrew Language. Práce zabývající se stavbou a etymologií hebrejštiny. Inventární číslo C4423-162. Rozprava biskupa z Eli. Inventární číslo C4423-163. Věda a víra. Panteismus, ateismus, racionalita. Inventární číslo C4423-168. Kritika církevních poměrů z první poloviny 16. století. Inventární číslo C4423-170. Spisek zabývající se rituálem křtu vodou. Inventární číslo C4423-209. Tak to asi nebude úplně ono. Unitarianistický dokument sepsaný bostonským pastorem. Inventární číslo C4423-210. Tohle by mohlo být zajímavý. Psychoanalýza výklad snů.
Inventární číslo C4423, pomlčka 212. Poslední přidaná kniha, ale nezdá se, že by Freud psal o hebrejských znacích. Tak to asi nebude úplně ono. A tohle? Pojednání o různých historických sektách a okultních bratrstvech skandinávských zemí. Inventární číslo C4423, pomlčka 211. A to zrovna máme. Tak to vyzkoušíme, třeba to bude ono. Snad je to tahle kniha. John Christoph Herstewart, Societas Scania, inventární číslo je C4423211. Ty hebrejský znaky má tady Harvitz. Heim Harvitz. The etymology and syntax in continuation of the elements of the Hebrew language. Práce zabývající se stavbou a etymologií hebrejštiny. Inventární číslo C4423, pomlčka 162. Zkusíme mu přinést tuhle tu knihu. Tu Societas Scania. A uvidíme, se to bude ono. Nebudu knihovníka rušit s každou knihou, která se mi dostane do ruky. Měl bych ji nejprve zkontrolovat podle katalogu. Sakra, tohle nebude ono zpátky. No, tak jdeme kontrolovat, takže... Tady. Tak to je určitě kniha, o které knihovník mluvil. Měl bych mu ji donést. Aha, tak to jsem musel zkontrolovat fakt podle toho katalogu, výborně. Ale dobrý, hlavně, že víme, která to je. Tak jo, zpátky do sálu za knihovníkem. To je ona? No nevím, nevím, myslím, že ne. To bych tady taky mohl zešedivět. Pořádně si ji prosím prohlédněte. Podle mě to musí být ona. Sice mi úplně nehraje hebrejština s tím, že tahle kniha pojednává o severských zemích, ale je tenká a do sbírky přišla v podstatě jako poslední. Ukažte. A víte, že máte asi pravdu? Nenechte se zmást, příteli. Občas se odpovědi skrývají na prazvláštních místech. Teď budu ale potřebovat trochu času a hlavně klid. Promiňte, mám naléhavý hovor. Ano? Věř mi, dostala si od Maxe v skutku božský dar, Laro. Teď je sice Pandořina skřínka zamčená a ty nemůžeš najít klíč, ale to se brzy změní. Co pak uděláš s tím klíčem? Zahodíš ho? Možná bych si měla odpočinout. Trocha čerstvého vzduchu mě přivede na jiné myšlenky. Prokletá Pandora. Už jsem projela databázi nejméně 100krát a žádné výsledky. No, tak jsme za Maxe zase uvízli v knihovně, než ten knihovník nastuduje tu knihu. A teď jsme se zpátky za Larou v Lyonu. No a za Larou budeme pokračovat až příště. Tady dnešní video končí. Děkuju vám všem, kdo z toho zvládli sledovat až do konce. A pokud se vám líbí moje tvorba zde a chtěli byste mě podpořit, tak budu rád, když mi hodíte na kanál odběr. Od mikráku vás zdraví, Jekyll Haven.